Jak diví a jsou skvělí, jsou fakt úplně neskuteční, jsem strašně ráda, že je máme. Teďka vyřizujou všechny ty vánoční objednávky, no a je to docela masakr, takže za ně fakt moc děkujeme a děkujeme za to, že držíte, když to třeba trošku díl trvá, než bychom všichni chtěli. Ale teďka už vlastně dneska odešly úplně všechny, jsme zase na nule, takže z toho máme tady velkou radost. No a já tady celý dny sedím u počítače, připravuju věci ohledně soutěží našich adventních, případně něco kolem vlogu, něco kolem administrativy, různě e-shopu a tak. A ještě vlastně i teďka zrovna kolem našeho bytu, který teďka řešíme. Takže moje aktivity nejsou teďka úplně tak jako fotogenický natáčení hodný, tak proto všechny ty časozběry. Dneska jsme si oběd objednali zase tady z Číny a já jsem se rozhodla experimentovat. A teda nevím, jestli to byl dobrý nápad, tady ta černá omáčka. Ale voní to hezky, tak budu doufat. A co jsi zdala ty, mami? Rýžové nudle. No, klasiku. Dobrou chuť. Děkuju, taky. A dneska večer se stal takový malý zázrak. Já jsem po asi no, těch 16 dnech, dneska je 16. nemusela večer pracovat do půlnoci ve finále. A tak jsme si zašli ještě s kamarádama na véču a teďka jsme doma a právě jsem Pierra rozdrtila v Carcassonne. Měla jsem kolik? 400... Kolik to tam je? 416 bodů, což už je teda pěkný masakr. A Pierro nějakých 329. Takže dnešní večer za mě naprosto na jedničku. Krásné ráno, dneska máme pátek a já tady ležím v obýváku sama, protože dneska se podařilo malou ještě v 9 uspat v postýlce, takže teďka tam spinká vedle s Kubou. Kuba má dneska už dovolenou, takhle před Vánocema. Takže tam takhle spinkají. A já najednou nevím, co mám dělat. Já jsem se stihla nasnídat, vyčistit si zuby, mohla jsem se jít osprchovat, ale zatím jsem si pustila nějaký vlogy na YouTube a odpočívám. Udělala jsem si kafe, mám tady připravený ještě nějaký cukrovíčko. Včera Kuba vyzved cukroví, který jsem dostala jako dárek od Míši ze Život bez lepku. A ona už na nás myslá loni. A přinesla nám cukroví na Design Market a letos mi ho nechala v kavárně v Praze, abych si ho mohla vyzvednout. Tak už to teda docela zmizelo od včerejška, ale je úplně výborný. Takže pokud máte bezlepkovou dietu, tak určitě doporučuji sledovat Míšu. Má Instagram Život bez lepku a má i blog, kde má recepty na výborný cukroví a spoustu dalších informací právě k bezlepkové dietě. Jedna slečna nám tady do toho mlaská a já si jdu dát oběd. Kuba nám dneska uvařil něco a la carbonara. Tak dobrou chuť. To jsou špagety, ale jim tam slaní. Dobrou chuť. Vypadá to výborně. Na procházku máme dneska velkou účast. Posila. Dědeček se s náma venčí. To je sranda, že už ti říkám dědeček. Jsem dědeček. Jsi dědeček. Kubovi už taky říkám jenom taťka. Jo, už myslel, taky dědeček. To ještě ne teda. No. Doma budeš. A Jemča na nás kouká. Žádný kluky prohání. Nic takovýho. Já se vám dneska musím k něčemu přiznat. Ty poslední dny jsou na natáčení trošičku hustý, protože se vlastně nic moc neděje. Děje se toho dostatečně jako pracovně, že vlastně já tady mám
spoustu věcí na vyřizování, jsem vlastně celý den v kanclu, holky tady makají zase na objednávkách, aby vlastně, když si objednáte, tak aby jsme to ještě, aby byla co největší šance toho, že se to stihne do Vánoc, protože nemáme úplně přesně daný nějaký datum, do kdy to můžeme zaručit, protože to záleží za prvý na tom, jak rychle to dostaneme tady od nás, ale taky i na tom, jak rychle pak vlastně se to dostane přes systém zásilkovny, což za poslední jakoby dobu už je úplně super a často to je do druhého dne nebo do dalších dvou dnů. Ale takže se snažíme tohle všechno tady vlastně stíhat. A teďka se ještě připravujeme na Design Market, který je tuhle sobotu a neděli. Je na výstavišti v Holešovicích, vždycky od 10 do 7 hodin. A já si nejsem vůbec jistá, kdy tenhle ten vlog vyjde, jestli tady ještě rovnou zachytím Design Market a až potom ho vydám, anebo ho zvládnu vydat na sobotu. To ještě si nejsem prostě jistá, jak to budu stíhat a taky, aby byl dostatečně zábavný. Takže tak na Instagramu jsem vám teďka sdílela info o tom Design Marketu, tak doufám, že ti z vás, co byste chtěli přijít, tak že dorazíte. Dneska máme pauzu od našich oblíbených ovesných kaší a máme vajíčka míchaný se sýrem a se šunkou zabalený do snídaňového purýtka. Sobotu z Design Marketu. Já budu mluvit docela nahlas, protože přes tu roušku mám pocit, že nejsem tolik slyšet. My jsme právě dorazili na místo a zahájil se market a u nás na stánku, který vám za chvilku ukážu, jsme si připravili vlastně všechny věci, naše diáře, kuchařku, knížku, další věci z papírnictví a potom i dobroty z MG produktů. Jsme taky dorazili na Design Market, nebo spíš na výstaviště. A jdeme se podívat na Design Market, pozdravit holky ve stánku, viď, a možná se trošku vyspat venku. A jo, dneska má jeden měsíc narozeniny. To asi dostaneš nějaký dárek, můžeš si vybrat jednu věc. A dáš nám dárek? Budeš spát? Máš kratší vlasy. Jo. Uj. Tak jak to jde? Dobře, krásně. Lidi jsou milí. Tak hlídací tety. Tak děkujem. Tak my jdem. Tak večer. Tak zítra. Jo, zítra. Zítra si ji tady vyzvednem. Krásné nedělní ráno, zrovna je 10, odbíjí tady hodiny a my jsme opět na Design Marketu, holky už jsou tady připravený, máme tady naši krásnou výstavku a můžete se dneska zase stavit. Ahoj! Ahoj. Tady nás zachraňuje tenhle ten přímotok a dneska tady máme ještě i jako návštěvu market, takže spolu s mamčou podepisují kuchařky, když někdo má zájem a je tady dneska docela sranda. A já se jdu zase podívat tady po marketu. Včera jsem si tady nějaký věci vytipovala, tak si možná něco pořídím.
Tak nakonec to vyhrál u Epipy, tenhle ten krásný zápisník, který se chystám používat jako těhotenský deníček a pak deníček, až se to malý narodí, aby jsme si to postupně pak mohli s nějakýma rokama číst oba dva. Tak doufám, že mi to vydrží. Já jsem teďka dorazila domů a chtěla jsem vám strašně moc poděkovat všem, co jste za náma dorazili na Design Market, bylo to strašně fajn, i když byla zima, ale my jsme tam měli toto peníčko, tak to bylo úplně v pohodě nakonec. No a teďka jsem si udělala čaj a jdu se ještě vrhnout na nějakou práci. No a potom do toho sešitu, co jsem si koupila na Design Marketu, tak si chci udělat první zápis svýho těhotenského deníčku. No a pak přemýšlím, že bych se možná dneska mohla naladit do trošičku víc vánoční nálady a upéct vosí hnízda, které se teda nepečou, takže spíš uhnězt, no, chápete, prostě vytvořit vosí hnízda. No a zároveň v 6 hodin mám vlastně livestream s Verčou Tázlerovou na téma spolupráce influencerů a těším se na to, až si zase o tomhle popovídáme. My už jsme jednou nahrávali livestream a tohle by byl vlastně druhý díl. Tak, to je takový téma, o kterém já můžu mluvit do nekonečna a hrozně ráda vždycky tohle to jako přispěju do nějaký diskuze. Tak snad se to i dneska povede. Super. Teď vezmu cukr. Nasypeš to. A to je tam hodně, ale. No to právě vysypeš zpátky. Tam jde o to, aby se ti to nanalepilo, to těsto. Okej, okay, to. No, teďka si vemeš kousek toho těsta. No, budeš si muset ušpít ruce. No. Tak, a dáš to do té formičky. A tím tvaruješ vlastně to hnízdo. Tak, a dovnitř musíš udělat takovou jako dírku. A do té potom nožem dáš tu náplň, ten krém. Tak. No to pak právě musíš vychytat, kolik tam toho máš, aby to nebylo moc ani málo. Jakože to je fakt dost práce tohle. Jestli tohle, jako mě teď čeká na sledící třeba 2 hodiny, tak jsem docela jako překvapený. Nečekal jsem to, dám takový tyhle aktivitě třeba 4 z 10. Jako 4 za to, že na konci je fakt něco hodně dobrýho, no. No, a teďka si tam dáš ten krémík. Tak. No tak v tomhle, jak jsem se dostal. Don't know. To je tak smulička tohle. A teďka tam dáš ten piškot. Nahoru, ten máš tamhle. Tak. A teď opatrně, až to budeš mít nalepený, tak otevřeš tu formu, aby se ti to ale nerozpadlo. No a máš úl. Tak a teď ještě tak 2 hodiny. Jsem si nakonec ještě stihla připravit těsto na perníčky, protože musí odpočívat v lednici. Tak jsem ho chtěla mít už hotový, abych dneska mohla ty perníčky dodělat. No, ale už se mi pak vůbec nechtělo uklízet, takže za mnou tady čeká nějaký nádobí na úklid a ještě teda, než se vrhneme na snídaní, tak musíme uklidit. Já jsem si teďka připravovala soubory a takový základ pro střih a teďka jsem si udělala svačinu. Taková svačina lomeno oběd, protože jsme snídali docela pozdě a teďka jsem neměla ještě úplně hlad, ale potom jdu na vlasy do spelu a tam často trávím docela dost času a vlastně ten termín mám 12.30, takže bych pak určitě měla hlad, tak si dám teďka svačinu. Já jsem si přivezla teďka walk-in a jdu se najíst.
Kadeřince jsme tentokrát spíš tak oživili můj střih, vůbec jsme nebarvili ani nic takového. A já jsem moc spokojená, zase se cítím taková lehčí, upravenější. No znáte takový ten pocit, jak si vždycky prohrábnete vlasy a je to úplně super. No a teďka jsem tady vyhlašovala ještě soutěže, což jsem nestíhala dělat přes víkend, nebo už jsem prostě se k tomu nedostala. A teďka jdu ještě na schůzku do našeho bytu, který řešíme teďka. A budeme tam mít schůzku s architektama, s elektrikářem a ještě i vlastně s majitelem aktuálně. My tady dneska plánujeme, podepisujeme, řešíme, představujeme si. A je to teda bezva, ale myslím si, že nás čeká docela velký kus práce, i když byt je v super stavu, super jako rozložení a tak, tak ale máme spíš taky kosmetické věci, které jsme si vymysleli, že bychom chtěli předělat a který má na starosti naštěstí pěr. Jsem zpátky doma a jdu se teďka vrhnout konečně na dostříhání tohohle videa, abyste ho měli snad teda zítra na YouTube. Tak se mějte krásně a uvidíme se ještě u dalšího vánočního videa, který bude vlastně teda od úterka přes štědrý den a vydám ho potom po svátcích. Uvidíme, jak to budu stíhat. Jestli hned 25., ale myslím si, že to úplně stíhat nebudu, protože si budu chtít trošku odpočinout a budeme u rodiny na návštěvě, takže možná až potom uvidíme. Ale vy se dočkáte a určitě mi tohle, když tak odpustíte, že si užiju Vánoce trošičku v klidu a bez koukání do počítače nějakého sáhodlouhýho. Tak jo. Mějte se pěkně a jestli se teda do té doby vlastně neuvidíme, tak přeju krásný štědrý den, užijte si Vánoce a uvidíme se teda pak.